Krásný víkend přeji. Tak takový víkend tu už dlouho nebyl. Mohou se dít věci, které nás ovlivní více než kdy jindy. Události, situace, ale i emoce a u někoho třeba i sny těchto dnů mohou ukazovat naprosto přesně tam, kam ukázat potřebujeme. Kde máme něco vidět, že vůbec máme tam něco hledat. Tedy všechno, co se bude v tyto dny a tento víkend vymykat normálu, šedi a nudě, může být pro nás důležité, protože to je zajímavý ukazatel směrem kupředu. Ty zvraty jsou tady o hledání odpovědí, cestiček, zlata, pokladů. Mohou nás vést k tomu, abychom se přestali omezovat a vykročili někam do neznáma, nebo se odrazili ode dna, nebo nějakým zásadnějším způsobem změnili svůj směr. A je to takové, jako kdyby se tento víkend před námi zjevila jako v pohádce nějaká víla a ukázala prstem cestu. A víc asi k tomu nemám co říct. Tak takový je tento víkend. A jsem zvědavá, co tam budeme mít na zítra. Tak se mějte krásně a zítra se těším.